jsem teďka poctivě každý den, každé ráno, než jdu do práce, cokoliv, nebo jak se zbudím, si dám šumák. Je to prostě do vody, šumivý bonbon, určitě to znáte, prodávají to jak teďka v Rossmanu, tak v DMku. A toto je přímo višeň a je to vlastně vitamin B12, železo a vitamin C. Já většinou používám z toho DMka, protože mě prostě chutnají DMacké, ale chtěla jsem zkusit z toho Rossmanu, jaké budou. Já tady mám tenhle vitamin B12 přímo z DMka a je tam těch tablet 20. A potom ještě z Rossmanu tady mám tady tenhle, což je nějaký větší, toho jsem si vůbec nevšimla. A je to vlastně příchuť kaktusového fíku s vápníkem a vitamin D. Tento jsem zkoušela a vůbec mě nechutná. Ale tak, když už ho tady mám, tak ho musím prostě doprat. A potom určitě ještě mám ráda pomeranč nebo prostě nějaké takové ty sladučké. Já to mám prostě po taťkovi. Taťka to dá na jeden hlad nebo na dva. Já teď tady mám oběd, mám tady těstoviny s masem a s omáčkou, kterou jsem se k tomu udělala. Jak už jsem říkala, já tady teď mám oběd, který jsem si dělala i včera do práce a začala jsem si krabičkovat jídlo. Většinou si ho krabičku přes týden, protože nechce se mi pořád vařit, víte co. Tak prostě si toho udělám víc a dám si to do krabiček. A když vím, že jdu do práce, tak právě proto si to tak jako nakrabičkuju už dopředu a mám jídlo a nemusím řešit jídlo. Dneska si spolu půjdem udělat jídlo na 2 dny do práce. Zítra jdu, v pátek jdu a potom zase budu vymýšlet něco na víkend, na sobotu a na neděli, protože jdu taky do práce. V sobotu mám celý den a v neděli mám jenom ranní, ale pořád musím vymyslet nějaké to jídlo. Takže tak, nechci se pořád opakovat, chci si dneska udělat zase sice těstoviny, ale musím k tomu něco prostě vymyslet, no, takže. Tak, já jsem si tady teďka otevřela počítač, mám tady jako takhle obrazovku. Používám tady tu větší, když můžu, když mám možnost. Mám tady svoje kafičko. Mezitím, co jsem vám teďka nenatáčela, to bylo chvílu, tak jsem stihla vytřít, umýt zrcadlo v koupelně, protože bylo zaprasené, i když je prostě hrozně vysoko. Potom jsem tady trochu utřela prach, protože už to bylo fakt jako hrozně velký nános. A utřela jsem tady tu skříň, tady to zrcadlo tam na té skříni, nebo zrcadlo, to je prostě sklo, takže tam jako člověk jak ťapká, tak to jde vidět. A teďka půjdu, já jsem pod posledním videem nenapsala žádný obsah, tak to tam teď půjdu dopsat. No a jak já tady teď koukám, tak už máme 946 odběratelů. Tady 946 odběratelů. Já úplně žasnu, mám z toho mega radost a už se to blíží k té tisícovce a mám hroznou radost. I když je to úplně minimum číslo, ale já z toho mám fakt jako velkou radost. Ono to vypadá, jak kdyby bylo třeba 7 hodin večer a pršelo, ale co 4 a prší. Já nevím, jestli si vy to pamatujete, ale mě je 20 a třeba 5 let zpátky ty bouřky o prázdninách v létě, to bylo sadomaso. Tohle jsou bouřky na jaře v roce 2015, myslím, nebo tak nějak na podzim. A fakt jako v létě 5-6 let zpátky to fakt jako bouřilo se a pršelo fakt jako hrozně moc a dneska neprší vůbec.
tak teď vám můžu říct, že jsem opravdu ráda, že jsem nikam nešla, protože jsem ještě měla jít pryč a měla jsem přijet až třeba za hodinu a půl, ale v tomhle. Já jsem si tady teďka udělala svoje kafičko, to fakt vypadá, kdyby tu bylo tma, ale tam prostě, jak vidíte. Jestli se to do chvilky neuklidní, či si myslím, že ne, tak budu muset jít asi pro přítele, protože sice on to má tady 5 minut pěšky, ale... Dobré ráno, já vás zdravím další den. Já jsem teď do sebe kopla na 2 hltý šumák. A předtím jsem se samozřejmě ještě napila čisté vody. Takže... No a dneska je pátek a já dneska jdu na odpolední do práce. Teď momentálně 9 hodin ráno. A chvilku zpátky jsem stávala. Mám na sobě tyčo, tak tady jsem spinkala. Ještě nevím, co teďka budu dělat. Asi budu odpočívat a budu chillovat. Možná vyžehlím to prádlo, co tam mám na té židli už 3 dny. A černé jsem zazdala do pračky, ale ještě čekám, až se to naskupí, až toho bude víc. Protože nebudu prát polovičně prázdnou pračku, jo, když ta pračka má 5,5 kilo nebo kolik. Včera už jsem vám nic natočila. Přemýšlela jsem, že bych dneska jela autem, že bych třeba už jela teďka a jela bych k našim a sama bych jela normálně do práce. Ale ještě si nejsou tak jako jistá, uvidím. Možná se rozmyslím a za hodinu pojedu, ale nevím, já mám strach prostě z jednoho kruháče, který je do kopečka. A bojím se toho rozjezdu tam, kdybych náhodou jsme zastavili uprostřed toho kopečka a prostě nevím, zatím se s tím nikam nechci hrnout. Ale rozhodla jsem se, že já mám zítra sobota a já mám zítra celý den. A rozhodla jsem se, že pojedu zítra autem, zítra ráno v 7 hodin, v 8 nikdo nepojede. Nebo nebude takový provoz, jak normálně v týdnu. Takže pojedu autem. A říkal přítel, že jestli budu chtít, že klidně pojede ráno se mnou, že jako ať aspoň vím, že tam někdo je. Kdyby potom za auto a jel zpátky dom a večer by pro mě dojel a já bych zase řídila domů večer. A nebo prostě pojedu sama, což uvidíme ještě. A troufala bych si říct, že to zvládnu i sama, ale uvidíme. Takže už se na to těším. Já se prostě potřebuju rozjezdit a nechci do toho tak jako skákat po hlavě. Já chci poopatrně, pomaličku a... Dívejte, co tu mám. Já tu mám dopis. Je tady napsáno 8.8.2024. Já jsem si tohle musela napsat fakt jako několik let zpátky, ať už jako 10 let, anebo prostě, nevím, 2019, vůbec netuším. A včera bylo 8.8. a dneska je 9. Tak pojďme si to spolu rozdělat. A já si to přečtu. Tohle jsem sela minulý rok. Můžu říct, že všechno, kromě jedné věci, která je poloviční, se splnilo úplně všechno. To si nechávám. A nechávám si to tady v mém deníku, do kterého si píšu úplně všechno. Pak jako, už jsem se vám to myslím říkala, já si tam lepím fotky, všechno. Tady mám třeba červenec. Tady už mám nadepsaný srpen a prostě všechny třeba přáníčka nebo jenom takové jako věci od přítele. Je to prostě, to si nechávám. Jo, já už jsem namalovaná, já jsem vám to ani neříkala. Já se momentálně nacházím v situaci, které se hrozně bojím. Nacházím se v situaci, takové, že se bálím do fitka.
A jak už asi víte, já jsem vám hodněkrát říkala, že jako se bojím chodit sama do fitka a tady mám z toho jako strach, že na mě budou koukat lidi a prostě to, chápem se. A já jsem se rozhodla, že to dneska přemožu. A že prostě večer po práci, já tam mám hodinku čas, že večer po práci půjdu si zacvičit, půjdu se protáhnout, půjdu prostě něco v klidu udělat. Půjdu prostě se protáhnout, zacvičím si, nebudu to nějak přehánět, stejně na to budu mít jenom maximálně 3/4 hodiny. Takže tak a potom pojedu domů a půjdu spát a ráno zase budu stávat a pojedu do práce na celý den. Takže no víš, já ho prostě no, já už jsem oblečená, já už mám čas, už jsou i takhle jako namalovaná trochu do práce a změnila jsem si tašku, vzala jsem si tuhle tašku, co normálně teďka nosím do práce, mám tam úplně všechno, mám tam boty na cvičení, věci, takže tak a jo, jdu tam po práci, mám strach. Jako bude 9 hodin večer, jo, takže teoreticky už by tam nemělo být tolik lidí, spíš vůbec skoro. Jen ti poslední třeba po práci nebo něco. Uvidíme. No a já potom pojedu sem domů. A ráno stávám. Chtěla jsem si udělat i jídlo na zítřek na celý den do práce a taky jsem si stihla udělat jídlo na neděli, je to vlastně úplně to samé, udělala jsem si těstoviny, do toho jsem si nakrájela okurku, udělala jsem si na panvičce zbytek párku, fazolové lusky jsem si ještě udělala na panvičce a ještě papriku jsem do toho přidala, dala jsem tam nějakou medovou hořčicovou omáčku nebo něco, jenom fakt jako trošku, abych tam měla trošku takový ten nádech a to mám teďka jídlo zase na 2 dny. V pondělí mám volno, takže to vymyslím si něco. No, uvidím. Tohle je můj outfit a já už musím běžet, protože už mám jenom 10 minut, takže... Dobré ráno. Dneska je sobota ráno. Dneska to bude poprvé, co pojedu úplně sama do práce. Out. No, jako nebudu kecat. Jsem trošku. Dobré ráno, ještě jednou. Já už jsem v práci, je 8:10, mám ještě chvíli čas. Chtěla jsem se najíst, posnídat jsem chtěla, protože jsem měla i dřív. Jak vidíte, dojela jsem, žiju, jsem zdravá, auto je taky zdravé. Jednou jsem se rozjížděla na semaforu, tak to mě trochu vyděsilo, protože já prostě pořád někdy hapruju s těma nohama a pořád se jako bojím. Takže tak, ale jak jste mě psali, prostě učený sebe nespadl, to mě říkají všichni. Každý nějak začínal a když prostě mě to zdechne, což už doufám, že v dalších dobách ne, tak prostě ti lidi buď počkají, začnou troubit, budou se chovat jako hovada, anebo mě prostě předjedou. Tam mě jako trošku hrklo srdíčko, když jsem viděla oranžovou místo zelené. Ale jako dobré, rozjela jsem se úplně v klidu. Já totiž nemám ráda být první přímo na tom semaforu, stát první. Já mám ráda, když stojím za nějakým autem a mám čas tam jako nahaprovat tu jedničku, vám chápem se, protože já totiž se rozjíždím na takové to brnění toho auta, té spojky, že mám trošku puštěnou tu spojku a tam chápem se. Ale tady na tomhle autíčku nemůžu rychle. Na ostatních, na těch novějších, prostě tam jenom zařadíš a jedeš, vyměníš nohy a jedeš samozřejmě pomalu, ať ti to nezdechne, že jo. Takže tak, to bylo asi jediné a potom přišla moje spása, čeho jsem se asi bála nejvíc. U nás ve městě v jednom je totiž kruháč, ale ten kruháč je tak do kopečka, nebo ne jako tak, prostě do kopečka a potom tam je taková prudká zatáčka a pak se najíždí na ten kruháč. Takže já mám strach z toho, že prostě zůstanu stát uprostřed toho kruháče a já se potom nerozjedu. Chápem se. Takže
To, ale to prostě bude muset jednou přijít, já budu muset jít někdy do auta a prostě budu muset stát na tom kruháči. A večer zas nepojede nikdo, naštěstí. Takže tak, no, tam už... Já se prostě potřebuji do toho dostat, já když budu jezdit, tak se do toho samozřejmě dostanu. Ale musím jezdit i přes ten kruháč, což se mě ještě nechce. Když se mnou jedete v autě a má se blížit ten kruháč, tak vidíte, jak já zbystřím, jak já začnu hrozně rychle dýchat, že jsou z toho nervózní. No. Ale prostě to chce svůj čas. Já tady mám ovesnou kaši a já jsem si potom doma všimla, že to je proteinová. Ale tak nevadí, nějak se hýbu. Jo, včera jsem měla jít do toho fitka, děcka. Já jsem nešla. Za prvé, protože se mě udělalo večer úplně špatně. Takže jsem seděla v práci úplně bledula, úplně v rohu jsem seděla a čekala jsem, jak odběde 9. hodina, ať můžu jít domů. A za druhé, nevím, nešla jsem a jsem na sebe naštvaná. Takže půjdu, jak zas budu tam, tak tam půjdu, že budu mít odpoledne. Krásné dobré ráno, já vás zdravím a v tomhle vlogu budu ještě pokračovat, protože by to bylo hrozně krátké a stejně se tady nic moc nestalo, takže to budete muset týden ještě vydržet bez videa. A tak no, já mám dneska volno, konečně, pondělí je a mám volno, já se si teď tady rozdrýpla peďara. Jdu dneska na nechty, konečně. Po 2 nebo 3 měsících jdu na nechty. Chtěla jsem těm nechtům trošku jako odpočinout a já jsem potřebovala trošku jako i regeneraci. Takže jsem měla jako 2 měsíce bez nechtů a teď úplně zjišťuju, jak mě to chybí, protože já jsem fakt jako zvyklá na nechty a takhle dlouho jsem snad v poslední době, v posledním roku nebyla bez nechtů, takže jdu na nechty. Ukážu vám naše nové povlečení. Já tady mám ještě rozbordelařenou posteli, ale dívejte na to povlečení. To je prostě extrémně nádherné povlečení. Je to zisku, kdyby se někdo ptal. Prostě nádherné, tady s takovýma 7 kráskama nebo kýčkama nějakýma a úplně to miluju. Takže tak, já si teďka půjdu udělat káves. Pomaličku se tady připravím. Půjdu na autobus. Tak jo, tohle je můj outfit, klasický biker shorts, já mám asi jako nejoblíbenější tričko, které už jste mohli na mě vidět. A tentokrát si beru bílé Air Forcey, které jsem dlouho neměla, takže trošku je musím zase provětrat. No a tady jsem si trošku rozjela ten, no, nekomentuju. A udělala jsem si i ještěrky, takže tak. Krásné dobré ráno, dneska je další den a já už jsem vám včera neukázala, co jsem si třeba koupila nebo něco. A nebo jsem si s váma už víc nějak nepopovídala. Tohle jsou moje nechty, to už jste určitě viděli. Miluju moje nechty, ladí mi to teďka s mým tričkem, ladí mi to s mojí kabelkou a ladí mi to s mýma botama. Ale já to mám neskutečnou radost, že jsem si konečně já udělala radost a tady z té věci jsem si udělala radost. Já už jsem hrozně chtěla, ale pořád jsem přemýšlela kterou. A já vám teď můžu říct, že já jsem byla ovlivněna taky. Já jsem si koupila Sol de Janeiro, tu 59. A rozhodovala jsem se mezi 59 a mezi 40. Já jsem měla jako fakt chuť si vzít obě dvě, ale nechtěla jsem za to tolik utrácet. Takže Sol de Janeiro 59. Úplně tu vůni miluju. A já se obávám toho, že to je jediná vůně, kterou cítím ještě teďka na tričku. Jo? Fakt, že z
stačí jedno fíknutí a fakt to cítíte do druhého dne. I na tom tričku, i na těle. Prostě, jak potřebuju tuhle, tak si půjdu pro 40 a... Takhle nějak vypadají ty moje nechty, já jsem se do nich zamilovala. Myslím si, že už jsem tuhle barvu už měla, ale vůbec mě to nevadí. Mám na prsteníčkách takhle třpitky dané, aby se to trošku jako obzvláštnilo, ty nechty. Jinak takhle vypadají a jsou úplně nádherné. Jsou trošku delší, než jsem chtěla, ale to si když tak můžu spilovat i já doma. Takže tohle by byly ty nechty, jsem úplně nadšená a cítím se zase jak normální člověk, nebo normální člověk. Prostě, já jsem zvyklá na nechty, jo, a jsem prostě zvyklá, že mám prostě hezké nechty a nemusím se je nějak jako stříhat, udržovat a tak, chápem se. Takže